Tak tamhle je můj bojový vůz, jo. A přátelé, co rádi pracujete na farmách a co máte rádi tuhle krásnou jarní vůni a co taky s dětskama si rádi vymýšlíte různý hry na místě, které nejsou komplikované, jo, a které jsou hezký a dobrodružný a přímo na místě a nic vlastně nestojí, jenom tu vaši lásku, jenom tu vaši vynalézovost, jenom tu vaši vlastní dětskou duši, kterou jste si zachovali, jo. Tak já jsem mnohokrát takhle pracoval s dětma a natáčel jsem s nima i různý filmy, jo. A dívali jsme se na ně vždycky potom večer a hrozně se to dětskám líbilo, jo, tady na farmě v Německu. A takhle jsem chtěl žít se svou dcerkou Johankou, jo. Ale osud mi to nedopřál, no to budeme vysvětlovat někdy jindy. Já si myslím, že to bylo trošku jako sfixlovaný. Trošku dost. A teďkon se snažím aspoň jí zprostředkovat tady tu krásu a lásku, kterou bych jí denně dával, kdybych jí mohl tu přírodu ukazovat, jo. A mohli jsme tady docela dobře žít, jo. Já už jsem se o to snažil. Takže teďkon dokonce i ty pěstouni, jak jsem vám říkal, jí nepředávají moje dárky. Tak já teďkon pohádkově jsem vymyslel pro rytíře a víly. Jdeme na ty pěstouny, tak a prvním kůlem zarazíme a řekneme, máme Johanku, rádi, on to tady asi nestojí, že to je tvrdáltem ještě, a může to stát. Koukneme to, jestli to zabírá, tak, to budou ty sloupilásky, jak se říká, pillars of love, mám tě Johanko rád, ach čiči. Chci se s tebou v přírodě krásný hrot, hůd, huba. A chci ti krásnou přírodu ukázat. A chci pro tebe rytířský hry vymýšlet. A taky pro kluky a pro holky jiný taky. A chci se navštěvovat pravidelně. A rozbíjím tu hradbu, kterou tvoji pěstouni kolem tebe postavili. A prosím všechny, jo. Prosím všechny, který mají takový podobný osud, jo, aby jsme se spojili, aby jsme se navzájem pomáhali, protože když je člověk u těch soudů a u těch jeznání, tak oni potom s takovou sadistickou radostí, podvědomou závistí šlapou. Různí ty lidi, kteří vás nemají rádi a kteří vědí, že vás zraňují v nejhlubší hloubi srdce, protože vy to dítě milujete a nemůžete si dovolit, jako by bylo v tom celém systému, jo. V tom totalitním systému, který šlape po duši, bylo zakázáno projevit cit, protože okamžitě vás pošlou k psychiatrovi. To je jak za komunismu vám říkám, kde ten, který byl rebel proti systému, okamžitě ho posílali na vyšetření a snažili se ho tam zničit. Jo. Takže Johanko, my si nedáme, proto jsme taky z toho systému utekli. A já si chci s tebou hrát a já ti chci krásnou přírodu ukázat. A Matějíčkovým ve zdi beh tu jejich hradbu rozbijem a Matějíčkovejch lezdi bych. Ukážem, co to je láska a co to je krása. Já samozřejmě jsem Matějíčkovej vděčný za to, že tisíckrát a 10 000krát Johanku krmili, mydlili, balili, přebalovali, ukazovali, ale to bylo něco, co si vypůjčili od osudu. Nebylo to jejich dítě a oni věděli moc brzo od začátku, že já už jsem před, anebo jestliže ten úřad jim to zatajil, tak je úřad vydej, ospod v Mladé Boleslavi, kdy já jsem už před narozením ty Johanky tam byl a hlásil jsem se jako otec. A jak se potom podvraťácky snažili zabránit krevní zkoušce. To je takových jedů tam, jo. Ale na tom se nebudeme, nebudeme se bát. Jak říkali naši Rusiti, naši předkové, nehlejte na množství a byli jí hodně proti mně. Nepřátelé se nalekejte, protože to jsou boží bojovníci, to jsou bojovníci lásky. Lásky a krásy, víry a naděje. Lásky a krásy a víry a naděje. A nic nás neodradí, když víra, jara, do nás jede, tak já vám ukazuju těch svých 8 kopií. A je to mimochodem krásná hra,
můžete ji naplnit jakýmkoliv obsahem pro ty děti, zvláště pro ty kluky. Ty kluci, kteří dneska vyrůstají většinou v rozvedených rodinách, jo, bez otců, jo, to taky jeden můj projekt je teda udělat rytířskou školu a tímhletím žádám všechny sponzory a všechny chlapy a všechny hrdiny a všechny rytíře a sportovce a hokejisty a desetibojaře a tenisty a borce, co já nevím, co všechno, blaniští rytíři, poslední jako genetický řád v Česku si vybojovali, jo, s úspěchy, tak aby prostě mě sponzorovali, pomohli mi založit jazykovou školu, školu pro rytíře a víly a dobrodružství a vymýšlet si tyhle ty hry, protože co potřebují děti? Teď se podívejte do internetu, je to dánský psychiatr Jul, se jmenuje, myslím, jo, který tady v Německu prostě udělal takový furore, že prohlásil, dneska si dospělí myslí v Německu, jo, dokonce i v Německu, jo, že 42% dětí musí jít na psychiatrické vyšetření, protože jsou nezvladatelní, jo, on říká, to jste pěkně blbý, jo, protože 42% dospělých musí jít na psychiatrické vyšetření, protože se nedokážou těm dětem věnovat, protože děti potřebují jedno a znova každý den. Autenticitu osobnosti, to nevadí, jestli máte prachy nebo nemáte prachy, nebo jestli jste úspěšný ve světě nebo nejste úspěšný. Děti vás milujou jako psy, vy to vidíte, kolikrát se divíte, že, a nebo nenáviděj, kolikrát se divíte, jaký krásný pes, jakoby s takovým průměrným člověkem je, jo. Jenže ten průměrný člověk je jenom průměrný ve vašich očích. V očích toho psa je to ten nejkrásnější a nejhodnější člověk na světě, protože mu dá napapat a dá mu boudičku a podrve ho za ušima, jo, jako ty koníky jsem podrval. Takže děti potřebují autenticitu, to je nelhat, vždycky říkat pravdu, co cítíme, co myslíme a bejt tam pro ně a brát je vážně, jo, a ne, já jsem na ňu, na úspěnice a tak dále, jo, má tohle. A takže teda to opravdu, musím to teďkon, některé díby mi jako předhazovali, že já si tady prostě dělám krásný teátr, jo, divadílko a využívám tu svoji dceru k tomu, jo, no, to je úplně nesmysl. Já ji opravdu mám rád a v těch videích uvidíte, co všechno jsem pro ní udělal. Ale teďkon už zjišťuju, že ona holka půjde za chvíli do školy, asi už tenhle ten podzim, a že teda já opravdu se mám zodpovědnost jako její sploditel, jako člověk, který na ní pořád myslí denně, jí otevírat ten skutečný svět. A jestliže pěstouní Matějíčkovi ve Zdíbech zatloukají prostě to, že nejsou její rodiče, jo. To se psychologicky dalo připravit dávno a to ten soud měl přikázat, aby ten kontakt byl povinný. A že prostě jí moji dárky nepředávají a schovávají tam prostě za to Zdí a kdo ví, jaký teda musí mít vnitřní struktury svýho charakteru, jo. Když teda takhle sjednají a tu svoji lásku prostě jakoby to je jasný, že jí mají rádi, to je jasný, že na ní visejí, protože když neměli vlastní děti, tak si vytvořili tu obrovskou fikci, co to znamená mít děti a vytvořit si k ním lásku a možná se jim to povedlo. Já jim tu dcerku nechci vzít, já chci jenom pravidelně jí, opravdu velmi pravidelně navštěvovat a hrát si s ní a ukazovat jí ten svět, který jí vlastně splodil a to byl tenhle ten svět, protože já a její maminka jsme cestovali po takovýchhle farmách a po horách a po jezerech a žili jsme po krásné přírody, jo. Takže to já prostě jí musím z určitý odpovědnosti ukázat, jak se to má, když jsme spolu a když si hrajeme a když se nehádáme a když si naše kůly lásky jsou pevný, tak jo, tak ještě jednou všechny prosím o pomoc v tom rytířském boji a hodíme ty kopí ještě, jo, kucí. Ještě jestli tam máme nějaký ty digitální schránky, jo, podíváme se tam, ještě tam jsou. Hodíme ty kopí, jak jsem říkal, ty kucí dneska potřebujou prostě, aby ten rytíř otec prostě byl s nima a učil je bojovat, sakra, jo. Jedno kopí za druhým, jo. Za krásu, jo. Tam se to nezapíchne, nebojte se. Za lásku. Pá, jo, pozor na to, jako ty Řekové. Dobrý, to se to zapíšlo. A za pravdu, jo. Pá. A nepřátelé se nelekejte.
A za zdraví, jo. A za naše krásné lesy, jo. A hory, a jezera, aby byly čistý. A za všechny naše děti, aby měli opravdu dobrý rodiče a tačky. Kdy s nimi hrajou si na rytíře. Aby potom až byli dospělí, jo. Aby se nenechali podplatit nějakýma cizákama a neprodali naši krásnou zem nějakým koncernům, jo. A nebo aby holky nelítali nahatý po nějakých divných show, místo toho, aby chodili jako vznešené žíly lesa, jo. A byli prostě doma, jo. Jdeme dělat tu marmeládu. To bude něco pro holky. Tak, zase krásný holky! Naši budoucnosti. Já to teďkon seberu, jo. Kdybych měl těch 8 rytířů tady, to bude, až bude ta rytířská škola na farmě v Čechách. A říkám vám, můžeme jezdit sem. Tady to já mám jako svůj druhý domov. Tady se naučíme německy, anglicky. Je to kousek od Zürichu. Je to kousek od Alp. Je to kousek od univerzity v knihovna univerzity v Kostnici, jsem studoval literaturu, jazykovědu. Je otevřená denně celou noc. Jsou tady krásný kempingy, tady se naučíte německy jazyky a užijete si krásný příry. Tak, aby nám to ten strom a to slunce a ten račí potok i ty kozičky tamhle a celá ta jarní příroda, aby nám to otevřela. V pěstouni. Zúčastněte se toho. Já jsem člověk, jak říká Nietzsche, plastický. To jest, já dokážu krásně zapomenout. Protože momentální krása jara, jo, je mnohem silnější než všechny moje jaksi naštvanosti, jo, anebo smutky. Takže máte ještě čas změnit koloběh svého osudu, Johanky, a zúčastnit se tohoto krásného, živého a plného projektu školy pro rytíře víly, kde Johanka bude jednou nějaká určitě představená víla, jo, protože k tomu je předurčená, jo, tak aby se to nepropásli. Ahoj, čau, čau.